Mirta odepnula z přilby kameru a zavěsila ji na výko boxu, aby klusák lépe viděl na pacienta. Jak to vypadá? Dobře, odpověděl klusák. Vidím celou horní část těla. Kryogenika. Na člověka je ten faul genius. Uvědomujete si, že na to, aby tenhle plán vymyslel, měl necelou minutu? Tomu říkám chytrý bláteník. Mirta si pečlivě mila ruce v lékařském umyvadle ne dost chytrý na to, aby se pořád nemotal do nějakých malérů. To snad není pravda, že tohle vážně dělám. Hojení po čtyřech a čtvrt hodinách. To bude určitě poprvé. Technicky je to hojení jen po dvou minutách. Jestli se ten mozek dostal pod nulu okamžitě, ale... Ale co? zeptala se Mirta a rázně si otírala prsty ručníkem. Zmrazení narušuje vlastní biorytmy a magnetická pole těla. To jsou věci, kterým dokonce ani národ tak docela nerozumí. Tady je ve hře víc než kůže a kosti. Nemáme ponětí, jaké trauma něco takového může Butlerovi způsobit. Myrta strčila hlavu pod kameru. Jste si jistý, že je to dobrý nápad, klusáku? Kež bychom měli čas si o tom podiskutovat, Mirto, ale každá vteřina stojí našeho starého přítele pár mozkových buněk. Budu vám celou dobu radit, nejdřív musíme prohlédnout ránu. Mirta odloupla několik balíčků ledu a rozepnula oblek z fólie. Rána, kudy vletěla kulka, byla malá a černá, skrytá uprostřed rybníčku krve jako střed květiny. Neměl nejmenší šanci, trefa těsně pod srdce, zvětším to. Mirta zavřela vizor a pomocí filtru v přilbě zvětšila Butlerovu ránu. Jsou tam zaseknutá nějaká vlákna, řekla bych, že kevlar. Klusák ve sluchátkách zasténal. No, tak to nám ještě scházelo. Komplikace. Co je s těmi vlákny za problém? A vůbec tohle vážně není vhodná chvíle pro žargon. Potřebuju jasnou gnomštinu. No dobře, chirurgie pro blbce. Když strčíte do té rány prsty, kouzlo bude reprodukovat Butlerovi buňky i s těmi vlákny Kevlaru, co teď má na sobě. Bude mrtvý, ale naprosto neprůstřelný. Mirta cítila, jak jí napětím tuhneší je. Takže co musím udělat? Musíte udělat novou ránu a nechat kouzlo šířit od odtamtud. No to je nádhera, pomyslela si Mirta. Novou ránu, prostě říznout do starého přítele. Ale On je tvrdý jako kámen? No, tak ho budete muset trochu rozpustit. Použijte neutrino 2000 na nízký výkon, ale ne moc dlouho. Jestli se mozek probere dřív, než budeme chtít, je s Butlerem konec. Mirta vytáhla neutrino a nastavila výboj na minimum. Kde navrhujete, že mám rozpouštět? druhý prstní svál, buďte připravená hojit, to teplo se bude rychle šířit. Butler musí být zhojený dřív, než se mu kyslík dostane k mozku. Mirta namířila laser na strážcovu hruď. Tak říkejte, ještě kousek blíž, asi 15 cm, dvouvteřinový výboj. Mirta pozvedla vizor a několikrát se zhluboka nadechla. Neutrino 2000 jako lékařský nástroj? koho by to napadlo. Odhodlaně stiskla spoušť do první polohy. Ještě jednou a laser se aktivuje. Dvě vteřiny. Dobře, jedem. Cvak. Oranžový paprsek koncentrovaného tepla vytryskl z hlavně neutrina a rozkvetl na Butlerově hrudi. Kdyby byl strážce vzhůru, upadl by do bezvědomí. Vypařil se úhledný kroužek ledu a pára z něj se začala srážet na stropě. Teď, zavelel klusák a hlas měl napětím vyšší než obvykle. Zůžit paprsek a zaostřit. Mirta zručně palcem ovládala zbraň. Zůžením paprsek nabude na síle, ale laser se musí zaostřit na určitou vzdálenost, jinak by projel butlerovým tělem naskrz. Nastavují na 15 cm. Dobře, ale pospěšte si, teplo se šíří. Batlerova hruď zase dostala barvu, led na jeho těle roztával. Myrta znovu stiskla spoušť a tentokrát vykrojila v Batlerově mase srpkovitou ranku. Mezi okraji rány se objevila jediná kapička krve. Nekrvácí to, pochvaloval si klusák, to je dobré. Myrta zastrčila zbraň do pouzdra. Teď co? Teď zasuňte ruce hodně hluboko a pošlete mu každou kapku kouzla, co máte. Nenechte ho jen proudit, ženíte kouzlo ven. Mirta se už klíbla, tohle jí vždycky vadilo. Ať měla za sebou kolik chtěla hojení, nikdy si nezvykla, že musí strkat prsty do těla někomu jinému. Položila palce vedle sebe, hřbetem na hřbet a vsunula je do rány. Hoj, vydechla a kouzlo se jí rozběhlo do prstů. Nad Butlerovou ranou se roztančily modré hvězdičky a pak mizeli uvnitř jako meteory letící za obzor. Víc, Mirto, pobízel klusák, ještě jednu dávku. Mirta přitlačila ještě víc. Prout byl zprvu mohutný, svíjející se masa modrých šmouch, pak, jaký kouzlo docházelo, prout zeslábl. To je všechno, Lapala po dechu. Zbylo mi sotva tolik, abych cestou domů mohla použít štít. V tom případě, vybídlý klusák, ústupte a čekejte, dokud vám neřeknu, protože teď se rozpoutá peklo. Myrta couvla ke zdi. Chvilku se nic moc nedělo. Pak se Butler prohnul v zádech, až se mu hruď vymrštila do vzduchu. Myrta slyšela zasténat několik obratlů. To naskočilo srdce, poznamenal klusák. Tohle byla ta snadnější část. Butler dopadl zpátky do boxu, z čerstvé rány mu prýštila krev. Jiskřičky kouzla se splétaly dohromady a vytvářely přes strážců v trup vibrující síť. Butler poskakoval na vozíku jako korálek v chrastítku, jak kouzlo přetvářelo jeho atomy. Z pórů mu vycházela pára, jak z jeho těla unikaly toxiny. Ledový obal kolem něj se okamžitě rozpustil, takže vznikla nejdřív oblaka páry a pak déšť, když se částečky vody začaly srážet na kovovém stropě. Ledové obklady praskaly jako nafukovací balónky, krystaly létaly po celé ordinaci. Bylo to jako ocitnout se uprostřed mnoha barevné bouře. Teď musíte nastoupit vy, řekl klusák Mirtě do ucha. Cože? Jděte k němu, Kouzlo postupuje vzhůru páteří. Musíte Butlerovi při hojení držet hlavu v klidu, jinak se můžou replikovat poškozené buňky. A jak se něco zahojí, už se to nedá změnit. No nádhera, pomyslela si Myrta. Držet Butlera v klidu, žádný problém. Prodírala se tím chaosem, krystaly z ledových obkladů jí pleskaly o vizor. Lidské tělo v kryoboxu sebou házelo dál, zahaleno do závoje páry. Mirta přitiskla Butlerovi dlaně z obou stran k hlavě. Vibrace jí projeli pažemi až do těla. Držte ho, Mirto, držte ho! Naklonila se přes box a zalehla sluhovu hlavu celou vahou těla. V tom zmatku vůbec nedokázala odhadnout, jestli má její úsilí nějaké účinky. Už to přijde, řekl jí klusák do ucha, připravte se. Hojivá síť kouzla se šířila Butlerovi po krku a přes obličej. Modré jiskřičky mu zamířily do očí a podél zrakového nervu přímo do mozku. Strážce prudce zvedl víčka a zakoulel očima. Také ústa se znovu uvedla do činnosti a vyřinul se z nich dlouhý řetěz slov v různých jazycích, ale nedávalo to žádný smysl. Mozek si provádí testy, vysvětloval klusák. Prověřuje, zda všechno funguje. Každý sval a kloup byl proskoušen až do krajnosti otáčel se, stahoval a natahoval. Vlasové cibulky rostly zrychleně, takže Butlerova normálně oholená hlava byla teď hustě zarostlá. Z prstů mu vyrazily nechty jako tygří drápy a na bradě vypučel ježatý plnovous. Mirta nemohla dělat nic než to, co dosud. Napadlo ji, že takhle se asi cítí kovboj přirodeu, když sedí na obzvlášť vsteklém bíkovi. Nakonec se hvězdičky rozptýlily a vznesly se do vzduchu jako jiskřičky ve větru. Butler se uklidnil, jeho tělo se ponořilo do 15 cm vrstvy vody a chladící kapaliny. Dýchal pomalu a hluboce. Dokázali jsme to, řekla Mirta a svezla se u boxu na kolena. Žije! Ještě s oslavováním počkejte, varoval klusák. Zdaleka nemáme vyhráno, při nejmenším několik dní se neprobere, a i pak, kdo ví, v jakém stavu bude jeho mozek. No a potom je tu samozřejmě ten zjevný problém. Mirta pozvedla vizor. Jaký zjevný problém? Podívejte se sama. Kapitánka Krátká se skoro bála podívat na to, co leželo v boxu. Její představivostí nabízela groteskní obrazy. Jakého odporného mutanta stvořili? První, čeho si všimla, byla Butlerova hruď. Díra po kulce úplně zmizela, ale kůže potemněla a byla v ní červená čárka mezi černými. Vypadalo to jako velké I. Kevlar, vysvětloval klusák, trochu se ho nejspíš replikovalo. Naštěstí ne tolik, aby ho to zabilo, ale dost na to, aby mu to zpomalilo dýchání. S těmi vlákny, co má přilepená k žebrům, už maratony běhat nebude. Co je ta červená čárka? Já bych hádal barvu. Na té neprůstřelné vestě muselo být něco napsáno. Mirta se rozhlédla po ordinaci. Butlerova vesta ležela v koutě. Na hrudi zářila červená písmena FBI. Uprostřed I byla malá dírka. No nic, řekl Kentaur. To je malá cena za život. Může předstírat, že je to tetování. To je teď mezi blátivými móda. Mirta doufala, že ten zjevný problém, na který narážel klusák, je ta kůže vystužená ke kevlarem, ale bylo tu ještě něco jiného. To něco jiného jí bylo jasné hned, jak zavadila pohledem o tvář, nebo přesněji o vousy, které na ní rostly. Bohové, vydechla, tohle se Artemisovi líbit nebude. Zatímco strážce podstupoval magickou operaci, Artemis přecházel po dvoře. Teď, když jeho plán už probíhal, začali ho užírat pochybnosti jako slimáci list. Bylo to, co udělal správné, co když Butler nebude sám sebou. Konec konců i jeho otec byl nesporně jiný toho dne, kdy se k ním konečně vrátil. Na první rozhovor s ním Artemis nikdy nezapomene. Výňatek z deníku Artemise Faula, disk 2, šifrováno. Doktori v Helsinkách byli odhodláni otce napumpovat až po bradu vitamíny, a on byl stejně tak pevně odhodlán jim to nedovolit. A odhodlaný Faul si obvykle prosadí svou. Vůbec nic mi není, prohlašoval rozhodně. Prosím, dopřejte mi chvíli, abych se mohl schledat se svou rodinou. Doktori ustoupili od zbrojení kouzlem jeho osobnosti. Otcův přístup mě překvapil. Šarm nikdy nebyl jeho hlavní zbraní. Dřív dosahoval svých cílů tak, že převálcoval každého, kdo byl natolik hloupý, že se mu postavil do cesty. Otec seděl v jediném křesle nemocničního pokoje, zmrzačenou nohu položenou na stoličce. Moje matka v přepichové bílé umělé kožešině se napůl opírala o područku. Otec si všiml, že se mu dívám na nohu. Neboj, Arty, řekl. Zítra mě přijdou změřit na protézu. Letí sem doktor Herman Gruber z Dortmundu. O Gruberovi jsem slyšel. Pracoval pro německý paralympijský tým. Byl nejlepší. Řeknu si mu o něco sportovního, třeba se spoilerem. On zavtipkoval. To se otci vůbec nepodobalo. Matka mu načechrala vlasy. Přestaň ho zlobit, miláčku. Pro Artyho je to těžké, když si odjel byl malé dítě. Malé dítě sotva, maminko, řekl jsem. Bylo mi přece jedenáct. Otec se na mě láskyplně usmál. Možná, že teď byla vhodná chvíle si spolu promluvit, než ho dobrá nálada přejde a vystřídá jí obvyklá nevrlost. Otče! Od tvého zmizení se hodně změnilo, já jsem se změnil. Otec vážně kývl. Ano, máš pravdu. Musíme si promluvit o obchodech. No jistě, mluvme obchodně. Tohle byl ten otec, kterého jsem znal. Myslím, že rodinné bankovní účty jsou zdravé a jsem si jistý, že schválíš i akciové portfolio. V posledním finančním roce vyneslo 18 dividendy. 18% je na současném trhu výjimečné, neselhal jsem. Ale já jsem selhal, synku, řekl Artemis senior, jestli si myslíš, že bankovní účty a akcie jsou jediné, na čem záleží. To se musel naučit ode mě, přitáhl si mě blíž. Nebyl jsem dokonalý otec Arty, daleka ne, Příliš jsem se zabýval rodinnými podniky vždycky mě učili, že je mou povinností vést faulovské impérium. Zločinecké impérium, jak obavíme. Jestli z mého únosu zešlo vůbec něco dobrého, je to fakt, že jsem přehodnotil své priority. Chci pro nás všechny nový život. Nevěřil jsem vlastním uším. Jedna z mých nejjasnějších vzpomínek byla. Jak otec opakovaně citoval rodinné heslo: Aurum potestas est. Zlato je moc. A teď se najednou obrací ke všem Faulovským zásadám zády? Co s ním to kouzlo udělalo? Zlato není nejdůležitější arty, pokračoval. Moc také ne. Všechno, co potřebujeme, je přímo tady. Jsme to my tři. Dokonale mě tím překvapil, ale ne nepříjemně. Ale otče vždycky si říkal: To nejsi ty, jsi úplně nový člověk. Do řeči se vložila matka: Ne, Arty, nový ne, starý, ten, do kterého jsem se zamilovala a za kterého jsem se vdala, než do hry vstoupilo Faulovské impérium. A teď ho mám zpátky. Jsme zase rodina. Podíval jsem se na své rodiče. Viděl jsem, jak jsou spolu šťastní. Rodina? Je to možné, aby faulové byly normální rodina? Artemise se vzpomínek prudce vytrhl pohyb z nitra mobilní kryo jednotky do Biledové. Auto se začalo houpat, pod dveřmi sršely modré jiskřičky. Nepropadl panice, hojení už viděl. Loni, když si Mirta přihojovala ukazováček, zbytkové kouzlo roztříštilo půl tuny ledu, a to byl jen jeden malý prst. Nebylo těžké si představit, jaké škody může napáchat Butlerův organismus, napravující smrtelné zranění. Peklo trvalo několik minut, dvě pneumatiky praskly a závěsy kol byly zničené úplně. Ještě štěstí, že institut byl v noci zavřený, jinak by si doktorka Lejniová jistě připočetla k účtu i cenu za opravu auta. Nakonec bouře rozpoutaná kouzlem utichla a dodávka se dokolébala jako autíčko z horské dráhy po jízdě. Mirta otevřela zadní dveře a stěžka se opřela o rám. Byla vyčerpaná, prázdná, její obvyklé kávová pleť byla nezdravě bledá. Tak co? vyhrkl Artemis. Žije? Mirta neodpověděla. Náročné hojení často vyvolávalo nevolnost a únavu. Kapitánka Krátká se několikrát zhluboka nadechla a posadila se na nárazník. Žije? opakoval chlapec. Mirta kývla. Žije, ano, žije, ale... Ale co, Mirto, řekni mi to. Mirta sněla přilbu, vyklouzla jí z prstů a kutálela se po dvoře. Je mi to líto, Artemisi. Dělala jsem, co jsem mohla. Bylo to asi to nejhorší, co mohla říct. Artemis vlezl do auta. Podlaha byla kluská vodou a barevnými krystaly. Z polámané mřížky klimatizace stoupal dým a zářivka na stropě blikala jako blesk v láhvi. Kryobox ležel na křivo v jednom rohu. Z gyroskopů vytékala tekutina. Jedna Butlerova paže vysela přes okraj boxu a vrhala na stěnu děsivý stín. Přístrojový panel kryoboxu dosud fungoval. Artemisovi se ulevilo, když uviděl, jak na obrazovce jemně bliká ikonka srdečního tepu. Butler žije, Mirta to zase dokázala, ale kapitánku něco trápilo. To znamenalo, že je tu nějaký problém. Jakmile Artemis nahlédl do boxu, bylo mu okamžitě jasné, co to je. Sluhovi nově narostlé vlasy byly prošedivělé. Když Batlera ukládali do kryoboxu, bylo mu 40, ale ten muž tady před ním byl nejméně 50 letý, možná i starší. Během pouhých čtyř hodin zestárl. Skřídka se objevila Artemisovi za zády. Při nejmenším je živý, řekla. Artemis kývl. Kdy se probere? Za pár dní, snad. Jak se to stalo? Zeptal se chlapec a odhrnul Butlerovi z čela pramen vlasů. Mirta pokrčila rameny. To přesně nevím, tohle je klusákův obor. Artemis vytáhl z kapsy vysílačku a zavěsil si ji na ucho. Máte nějakou teorii, klusáku? Nejsem si jistý, odpověděl Kentaur, ale hádal bych, že Mirtino kouzlo nestačilo. K hojení bylo potřeba ještě trochu Butlerovi životní síly podle toho, jak vypadá, asi 15 let. Dá se ještě něco dělat? Obávám se, že ne. Hojení se nedá zvrátit. Jestli vás to utěší, bude žít nejspíš déle, než by byl žil přirozeně. Ale mládí se mu už nevrátí a co je důležitější, nemůžeme si být jistí, v jakém stavu je jeho mysl. To hojení mu mohlo vymazat mozek jako magnet disk. Artemis zhluboka povzdechl. Co jsem ti to provedl, kamaráde? Na tohle není čas, zabrzdila horázně Mirta. Měli byste odtud oba zmizet. Byl to takový rachot, že si jistě někdo něčeho všiml. Máš tu nějaký dopravní prostředek? Ne, letěli jsme normální linkou, s hýtrou jsme si vzali taxík. Mirta pokrčila rameny. Ráda bych ti pomohla, Artemisi, ale už takhle jsem ztratila spoustu času. Mám tu úkol, krajně důležitý úkol a musím se k němu vrátit. Artemis odstoupil od kryo jednotky. Myrto, ten tvůj úkol. Kapitánka Krátká se pomalu obrátila. Artemisi? Zachytila vás sonda, viď? Něco proniklo přes klusákovi obrané systémy. Mirta vytáhla ze zavazadla velký kus maskovací fólie. Musíme si někde promluvit, někde v soukromí. Následujících 45 minut si Artemis moc přesně nepamatoval. Mirta zabalila jeho i Butlera do maskovací fólie a připnula je k boji. Antigravitační pás snížil jejich váhu na pětinu normální pozemské. I tak měla mechanická křídla co dělat, aby je všechny tři zvedla k noční obloze. Mirta musela otevřít trysky naplno, aby se s nimi dostala pouhých 150 metrů nad zem. Teď použiju štít, řekla do mikrofonu. Snažte se moc sebou neházet. Nerada bych někoho z vás musela pustit. Pak byla pryč a na jejím místě se proti hvězdám třpitil jen chvějivý obrys. Vibrace se přenášely přes články řetězu, až Artemisovi cvakali zuby. Připadal si jako kukla, jak tak byl zabalený ve fólii a jen k obličeji mu mohl noční vzduch. Zpočátku to byl skoro příjemný zážitek letět takhle vysoko nad městem a sledovat světla aut na silnicích. Pak Mirta nabrala západní vítr a vrhla se s nimi do vzdušných proudů nad mořem. Artemisův vesmír se náhle změnil v zmatený vír ostrého větru, nadskakujících cestujících a vyplašených ptáků. Butler vedle něj ochable vysel v improvizovaných nosítkách z fólie. Ta na sebe brala barvy okolí, odrážela převažující od stíny. Nesplynula dokonale s okolím, ale na noční přelet přes moře do Irska to bohatě stačilo. Je ta fólie neviditelná i pro radar? Ptal se Artemis vysílačkou. Nerad bych, aby si nás nějaký moc horlivý pilot Herrieru spletl s Ufouny. Mirta o tom zauvažovala. Máš pravdu, možná bych se měla snést trochu níž, pro všechny případy. O dvě vteřiny později Artemis trpce litoval, že nemlčel. Mirta sklonila křídla a začala prudce klesat, takže se všichni tři řítili k černým vlnám zastavila klesání až na poslední chvíli, kdy si už byl jistý, že se mu z obličeje sloupe veškerá kůže. Je to teď pro tebe dost nízko? zeptala se skřídka se slabounkým náznakem pobavení v hlase. Málem škrtali ohřebeny vln, na fólii dopadaly spršky vodní tříště. Oceán byl té noci rozbouřený a Myrta se držela křivky vln, klesala a stoupala podle ní. Hejno keporkaků vycítilo jejich přítomnost a vykouklo z rozbouřených vln. Kitovci přeskočili dobrých 30 metrů přes prohlubeň mezi vlnami a pak zase zmizeli v černé vodě. Delfíni tu nebyli. Tito malí savci hledali útočiště před v jeskyňkách a zálivech u irského pobřeží. Mirta se myhla kolem boku trajektu tak blízko, že cítili vibrace motoru. Na palubě řada cestujících zvracela přes zábradlí a jen tak tak, že nezasáhla neviditelné cestující pod sebou. No nádhera, zabručel Artemis. Neboj, řekl odnikud Mirtin hlas. Už tam skoro jsme. Minuli přístaviště trajektů v Rosleir a mířili podél pobřeží k severu, přes hory Vyklou. I ve svém dezorientovaném stavu musel Artemis obdivovat, jak rychle letí. Ta křídla jsou fantastický vynález. Za takovýhle patent by se dalo vydělat peněz, v tom se zarazil. Právě prodávání skřídkovské techniky mohlo za Butlerovo zranění. Zpomalili teď tak, že Artemis už dokázal rozeznat jednotlivé orientační body v krajině. Na východ svítil Dublin žlutou aurou světel nad svým dálničním systémem. Myrta se městu vyhnula a zamířila do méně obydlené severní části hrabství. Uprostřed velké temné skvrny stála osamocená budova, vybělená světlem venkovních reflektorů. Domov Artemisových předků. Faul Mena. Faul Mena, Dublin, Irsko. Tak vysvětluj, přikázala Myrta, jakmile dostali Butlera bezpečně do postele. Seděla na spodním schodě velkého schodiště. S olejom alep na stěnách se na něm mračily generace faulů. Policejní kapitánka aktivovala mikrofon v přilbě a přepnula ho na hlasitý hovor. Klusáku, zaznamenejte to, buďte tak hodný. Mám pocit, že si to budeme chtít přehrát. Celá ta věc začala dnes odpoledne na obchodní schůzce, začal Artemis. Pokračuj sešel jsem se s Johnem Spirem, americkým podnikatelem. Mirta v uchu slyšela ťukání klávesnice. Klusák si nepochybně prověřoval toho Spira. John Spiro, řekl Kentaur skoro okamžitě. Pochybná existence dokonce i podle lidských měřítek. Bezpečnostní agentury blátivých se snaží toho chlápka dostat už 30 let. Jeho společnosti jsou ekologické katastrofy a to je jen špička ledovce. Průmyslová špionáž, únosy, vydírání, spojení s mafií. Už mu prošlo, na co si vzpomenete. To je on, kývl Artemis. Takže jsem si dal schůzku s panem Spirem. Co jste mu prodával? Přerušil ho klusák. Člověk jako Spiro nepřiletí přes Atlantik kvůli čaji a koláčkům. Artemis se zamračil. Neprodával jsem mu nic. Nabídl se mu ale, že neuvedu na trh jistou revoluční technologii, samozřejmě za určitou cenu. Klusák se chladně zeptal. Jakou technologii? Artemis na okamžik zaváhal. Vzpomínáte na ty přilby, které Butler sebral zásahové jednotce? Myrta zasténala. To snad ne! Dezaktivoval jsem sebedestrukční mechanizmy těch přilep a ze senzorů a čipů jsem sestavil krychly kostku X, mikropočítač. Nebylo celkem těžké instalovat tam blokátor vláknové optiky, abyste nemohli kostku ovládnout, kdybyste ji vysledovali. Ty si dal technologii skřídků člověku jako John Spiro? Je snad celkem jasné, že se mu ji nedal, odsekl Artemis vzal si ji sám. Mirta na chlapce namířila prstem. Nesnaž se dělat ze sebe oběť, Artemisy, nesedí ti to. Co jsi smyslel, že John Spiro prostě nechá jen tak být technologií, která z něj může udělat nejbohatšího člověka planety? Takže to byl váš počítač, co nás pinknul? Zeptal se klusák. Ano, připustil Artemis. Nebylo to záměrné. Spiro mě požádal, aby mu kostka zjistila, zda je sledován a její skřítkovské obvody zachytili satelitní paprsky Lepreko. Nedají se všechny další sondy zablokovat? zeptala se kapitánka. Deflektory jistoty jsou proti naší vlastní technologii k ničemu. Dřív nebo později se Spiro o národu dozví. A jestli se to stane, tak si neumím představit, že by nás muž jako on nechal žít v harmonii, podotkl Kentaur. Mirta se na Artemise významně zaškaredila. Nikoho ti to nepřipomíná? Já nejsem jako John Spiro, namítl chlapec. To je chladnokrevný zabiják. Jen počkej pár let, ocekla Mirta. Taky tomu dorosteš. Klusák si povzdechl. Posaďte Artemise Faula a Mirtu krátkou do jedné místnosti a dříve či později se spolu nutně pohádají. Počkejte, Mirto, vložil se do toho kentaur zkusíme se chovat jako profesionálové, ano? Krok jedna je odvolání u závěry. A další priorita je sebrat kostku Johnu Spirovi dřív, než odhalí její tajemství. Na to máme nějakou dobu čas, řekl Artemis. Kostka je šifrovaná. Jak šifrovaná? Vestavil jsem do diskové mechaniky věčnou šifru. Věčnou šifru, opakoval klusák. No ne, nebylo to tak těžké. Vymyslel jsem docela nový bazální jazyk, takže se Spiro nemá čeho chytit. Mirta měla pocit, že jí smysl hovoru nějak uniká. A jak dlouho to bude trvat, než věčnou šifru rozluští? Artemis si nemohl pomoci, pozvedl obočí. Věčnost, řekl, tedy teoreticky, ale při spirových možnostech to bude o pěkný kus dřív. Mirta ignorovala jeho tón. Tak jsme tedy v bezpečí, nemá cenu se honit za spirem, když má v ruce jen krabičku s bezcenými obvody. Bezcenými ne, namítl Artemis. Samotný design těch čipů může jeho výzkumný a vývojový tým zavést zajímavými směry. Ale máš pravdu v jedné věci, Mirto. Za spirem se nemusíme honit. Jakmile si uvědomí, že ještě žiju, bude mě hledat sám. Konec konců, jsem jediný, kdo dokáže odblokovat všechny možnosti kostky X. Mirta si zakryla obličej rukama. Takže jsem každou chvíli může vrazit tým zabijáků a hledat klíč k té tvé věčné šifře. Zrovna v takovéhle době by se nám někdo jako Butler ohromně hodil. Artemis zvedl sluchátko telefonu na stěně. Butlerů je v rodině víc, řekl. Kapitola čtvrtá. Zůstane to v rodině. Sfax, Tunisko, Severní Afrika. K osmnáctým narozeninám si Julie Butlerová přála a také dostala nejmodernější neprůstřelnou vestu, dva přesně vyvážené vrhací nože a video ze světového finále ve wrestlingu, což jsou všechno věci, které na seznamu přání běžných osmnáctiletých dívek nebývají. Jenže Julie Butlerová nebyla běžná osmnáctiletá dívka. Julie byla výjimečná v mnoha směrech. Například dokázala zasáhnout pohybující se cíl jakoukoliv zbraní, která by vás napadla a také dokázala většinu lidí odmrštit stejně daleko fyzicky jako obrazně. To všechno se samozřejmě nenaučila tím, že se na videu koukala na zápas a v wrestling. Julín výcvik začal, když jí byli čtyři. Každý den po školce bral domovoj svou malou sestru do tělocvičny ve faulovském sídle a tam ji učil různým formám bojových umění. Když bylo Julii osm, měla třetí dan a černý pás v sedmi disciplínách. V jedenácti letech už překonala všechny možné pásy. Všichni muži Butlerovy rodiny tradičně nastupovali o 12. narozeninách do Akademie osobní ochrany Madame Ko a trávili šest měsíců každého roku tím, že se učili řemeslu tělesných strážců a druhých šest střežením málo rizikového představeného. Ženy z Butlerova rodu obvykle odcházely do služeb některé bohaté rodině ve světě. Julie se ale rozhodla, že obě role spojí. Půl roku bude trávit s Angelinou Faulovou a druhého půl roku bude vylepšovat svoje bojové umění v táboře Madame Co. Byla první butlerová, která se na akademii přihlásila, a teprve pátá žena v historii, která zvládla zkoušky fyzické připravenosti. Tábor nikdy nezůstával v jedné zemi déle než pět let. Butler prošel výcvikem ve Švýcarsku a v Izraeli, ale jeho mladší sestra svou průpravu získávala v japonské vysočině u Sukushi Hagara. Ubytovna Madame Ko se diametrálně lišila od luxusního bydlení ve Faulmena. V Japonsku Julie spála na slámové rohoži, nevlastnila nic než dva oděvy z hrubé bavlny a jedla jen rýži, ryby a proteinové nápoje. Den začínal v pět v tu dobu Julie a ostatní akolité běželi 6 kilometrů k nejbližší říčce, kde holýma rukama chytali ryby. Ryby uvařili, předložili je své senseji, potom si přivázali na záda prázdné 75-litrové sudy a vystoupili k hranici sněhu. Každý akolita naplnil sud sněhem, Odkutálel ho zpátky do tábora a pak bosýma nohama šlapal sníh tak dlouho, až roztál, aby se sensej měla v čem vykoupat. Pak mohl začít výcvikový den. Lekce zahrnovali kos tapa, bojové umění, které madam Ko vymyslela sama a které bylo speciálně určeno pro osobní strážce. Jejíž hlavním cílem není sebeobrana, ale ochrana představeného. Akolité také studovali nejmodernější zbraně, informační technologie, údržbu vozidel a strategii vyjednávání s únosci. Do osmnáctých narozenin dokázala Julie poslepu rozebrat a zase složit 95% všech na světě vyráběných zbraní, řídit jakékoliv vozidlo, nalíčit se za méně než čtyři minuty a splinout s jakýmkoliv davem jako domorodec i přes svůj nápadně krásný mix evropských a azijských genů. Její starší bratr na ní byl velice pišný. Posledním krokem výcviku byla praktická zkouška v neznámém prostředí. Jestli Julie tímto testem úspěšně projde, Madame Ko ji nechá na rameno vytetovat modrý diamant. Tetování zhodné s tím, které má na rameni Butler, symbolizuje nejen tvrdost absolventa, ale také mnohostranost jeho výcviku. Mezi odborníky platilo, že bodyguard, který takové tetování měl, nepotřeboval žádné jiné doporučení. Pro Julínu závěrečnou zkoušku vybrala Madame Ko tuniské město Sfax. Jejím úkolem bylo provést představeného chaosem městského tržiště neboli Medíny. Každý strážce by rozhodně důrazně radil svému představenému, aby se do tak přeplněných míst nepouštěl. Ale madam Ko poukázala na to, že představení málo kdy dají na rady a je lepší být připravený na všechno. A jako by Julie už tak nebyla pod velkým tlakem, rozhodla se madam Ko, že úlohu představeného převezme sama. V severní Africe bylo výjimečně horko. Julie zamžourala spod černých brýlí a soustředila se plně na drobnou postavu v davu před sebou. Pospěš si, obořila se na ní madamko, ztratíš mě. Ani náhodou, madam, nedala se vyvést z míry Julie. Madame Ko se jí prostě pokoušela roztěkat, Jakoby v okolí nebylo už tak dost věcí, které odváděly její pozornost. Z tuctu stánků tady vysely třpitivé provazce zlata. Na dřevěných konstrukcích byly vystaveny tuniské koberce a představovaly dokonalý úkryt pro vraha. Místní lidé se na obě nepříjemně tlačili, protože si chtěli atraktivní Julii pořádně prohlédnout a také terén byl zrádný. Jediný špatný krok mohl skončit podvrknutým kotníkem a neúspěchem. Julie všechny tyto informace zpracovávala automaticky a brala je v úvahu při každém kroku. Pevnou rukou odstrčila mladíka, který se na ní usmíval, přeskočila mastnou loužičku, v níž hrály duhové obrazce a sledovala Madame Ko další uličkou z mnoha v nekonečném bludišti Medíny. Náhle ji zastavil jeden ze zdejších obchodníků. Mám dobrá koberce, řekl lámanou francouštinou. Víj se mnou, ukázám. Madame Ko šla dál. Julie se pokusila jí následovat, ale muž jí zastoupil cestu. Ne, děkuji, nemám zájem, já bydlím venku. Moc legrační, mademoiselle, vy uděláte dobrý vtip. Teď jít dívat Ahmedovi koberce. Dav si jich začal všímat. Stáčel se k Julii jako chapadelka obřího organismu. Madame Ko se vzdalovala. Julie ztrácela představeného. Řekla jsem ne, teď uhněte pane koberec, ať si nemusím zlomit nehet. Tunisan nebyl zvyklý na to, aby mu rozkazovala žena a navíc přihlíželi i jeho přátelé. Dám dobrá cena, naléhal a ukazoval na svůj stánek. Nejlepší koberce ve Sfax? Julie se ho pokusila obejít, ale Daffy odřízl cestu. V té chvíli Ahmed přišel o zbytek soucitu, který s ním snad Julie měla. Až dosud to prostě byl nevinný místní obyvatel, který se v nesprávnou chvíli ocitl na nesprávném místě, ale teď. paďte! stačil ještě říct Tunisan a vzal plavovlasou dívku kolem pasu. Byl to jeden z nejhorších nápadů, které kdy v životě měl. Tvoje chyba, koberče? Rychleji než stačil mrknout, byl Ahmed zamotaný do nejbližšího koberce a Julie byla tatam. Nikdo neměl tušení, co se stalo, dokud si celou událost nepřehráli na kameře Kamála, obchodníka z kuřaty. Ve zpomalených záběrech trhovci viděli, jak ta bílá holka zvedla Ahmeda za pásek a za krk a hodila ho do stánku s koberci. Byl to manévr, ve kterém jeden ze zlatníků poznal prak, kousek spopularizovaný americkým zápasníkem Papa Hogem. Prodavači se tak smáli, že několik z nich to odneslo dehydratací. Byla to nejsměšnější věc, co se za poslední rok stala. Ten klip dokonce vyhrál cenu v tuniské verzi Neváhej a toč. O tři týdny později se Ahmed přestěhoval do Egypta. A teď zpátky k Julii. Tělesná strážkyně ve výcviku vyběhla z tržiště jako sprinter, vyhnula se ohromeným kupcům a prudce zahnula do uličky. Madame Ko určitě nemohla dojít daleko. Julie ještě může svůj úkol splnit. Měla na sebe strašný vztek. Tohle byl přesně ten trik, před jakým ji varoval bratr. Na Madame Ko si dej pozor, radil jí. Při zkoušce v terénu nikdy nevíš, co na tebe ušije. Slyšel jsem, že jednou v Kalkatě dokonce splašila stádo slonů, jen aby odvedla akolitovu pozornost. Problém byl v tom, že si člověk nemohl být jistý. Toho obchodníka s koberci mohla najmout madamko, Ko, nebo to také mohl být nevinný civilista, který náhodou strkal nos, kam neměl. Ulička se zúžila tak, že jí prošel jen jeden člověk. Ve výši hlavy se z domů proti sobě táhly šňůry na prádlo, na nich splihle vysely gutry a abáje. Bylo takové vedro, že z nich stoupala pára. Julie podklouzla pod mokrým prádlem a prokličkovala mezi okounějícími zákazníky. Vyplašení krocani odhopkali tak daleko, jak jim jen poutající provazy dovolili. A najednou se prostor rozšířil. Ocitla se na potemnělém náměstíčku, obklopeném třípatrovými domy. Na horních balkónech se povalovali muži a bafali z vodních dýmek s ovocnou příchutí. Zem pokrývala drahocená otlučená mozaika, znázorňující scénu z římských lázní. Uprostřed náměstíčka ležela s koleny přitaženými k hrudi Madame Ko. Útočili na ní tři muži, Tohle nebyli žádní místní obchodníci. Všichni tři měli černé kombinézy zvláštních jednotek a útočili s jistotou a přesností trénovaných profesionálů. Tohle nebyl test. Ti muži se skutečně snažili její sensei zabít. Julie nebyla ozbrojená, to bylo jedno z pravidel. Propašovat zbraně do Africké země by automaticky znamenalo doživotní uvěznění. Naštěstí se zdálo, že její protivníci jsou také beze zbraní, ačkoliv k tomu, co měli v úmyslu, by jistě ruce a nohy stačily. Julie musela zaimprovizovat, jestliže chtěla přežít. Nemělo cenu pokoušet se o přímý útok. Pokud ti tři přemohli madam Ko, tak pro ní budou v běžném boji víc než rovnocenými soupeři. Bylo potřeba zkusit něco neobvyklého. Julie v běhu vyskočila a strhla jednu z prádelních šňůr. Kroužek chvilku odolával, než se vyrval z vysušené sádry a než za Julii zavlála šňůra obtěžkaná koberci a šátky. Zabočila s ní doleva, kam jí dovolil druhý úvaz šňůry a pak se prudce obrátila k útočníkům. Hej, chlapi, Zařvala nikoli z furianství, ale proto, že tenhle kousek bude lépe fungovat, otočíli se k ní ti tři obličejem. Muži se po ní podívali právě včas, aby všichni naráz koupili strašnou facku mokrou velbloudí srstí. Tlusté běhouny a těžké oděvy se jim omotali kolem rukou a nohou a nylonová šňůra je zasáhla pod bradu. Za necelou vteřinu byly na zemi a Julie si je pojistila ochromujícím štípnutím do nervových drah na zátilcích. — Madamko! vykřikla a hledala pod haldou tkanin svou sensejí. Stará žena v olivových šatech se chvěla, tvář zakrýval prostý šátek. Julie jí pomohla na nohy. Viděla jste ten trik, madam? Dokonale jsem ty se zabalila. Vsadím se, že nic takového ještě nikdy neviděli. Improvizace. Víte, myslím, že je dostali ty moje oční stíny. Třpitivá zelená, ta vždycky... Julie zmlkla, protože měla na krku nůž. Ten nůž třímala sama madam Ko, která ve skutečnosti vůbec nebyla madam Ko, ale jiná orientálka v olivovém oblečení. Návnada jsi mrtvá, řekla ta dáma. Ano, souhlasila madamko, která vystoupila ze stínu. A když jsi mrtvá ty, je tvůj představený mrtvý také a ty jsi selhala. Julie sepnula ruce a hluboce se uklonila. To byl pěkný podraz, madam, řekla a snažila se, aby to znělo uctivě. Její sensej se zasmála. Samozřejmě, takový je život. Co si čekala? Ale co ti zabijáci, vždyť jsem jim úplně urvala k... Porazila jsem je na hlavu. Madame Ko její tvrzení odbila mávnutím ruky. Náhoda. Naštěstí pro tebe ti tři nebyli zabijáci, ale tři absolventi akademie. Co to bylo za nesmysl s tím drátem? To je trik z wrestlingu, vysvětlovala Julie. Říká se tomu prádelní šňůra. Nespolehlivé, řekla Japonka. Uspěla jsi, protože při tobě stála štěstina, ale ta v naší branži nestačí. Nebyla to moje vina, hájila se Julie. To ten chlápek na trhu, dív se mi nepověsil na krk, musela jsem ho na chvíli uspat. Madame Ko poklepala Julii mezi oči. Mlč děvče, aspoň jednou pro jednou přemýšlej. Co si měla udělat? Julie se uklonila ještě maličko hlouběji. Měla jsem toho kupce vyřadit hned. Přesně tak. Jeho život neznamená nic. V porovnání s bezpečím představeného je bezvýznamný. Nemůžu jen tak zabíjet nevinné, protestovala Julie. Madame Kosy povzdechla. Já vím, dítě, právě proto ještě nejsi připravená. Máš veškeré schopnosti, ale chybí ti soustředěnost a odhodlání. Snad příští rok. Julii se sevřelo srdce. Její bratr si vysloužil modrý diamant v 18., jako nejmladší v celé historii akademie. Doufala, že se mu vyrovná. Teď to bude muset za 12 měsíců zkusit znovu. Dál něco namítat bylo zbytečné. Madame Ko nikdy své rozhodnutí neměnila. V tom se vynořila z uličky mladá žena v odivu a kolitky s malým kufříkem v ruce. Madam, řekla a uklonila se. Máte hovor na satelitním telefonu. Madame Ko si vzala přístroj a několik chvil soustředěně poslouchala. Vzkaz od Artemise Faula, řekla nakonec. Julie všechno brnělo, jak se toužila zvednout z úklony, ale to by bylo neodpustitelné porušení protokolu. Ano, madam? Vzkaz zní, domovoj tě potřebuje. Julie se zamračila. Chcete říct, že Butler mě potřebuje? Ne, odpověděla madam Kobez výrazně. Domovoj tě potřebuje, jen opakuji, co mi bylo řečeno. A Julie náhle cítila slunce, které jí pražilo do zátilku. Slyšela komáry, kteří jí bzučeli do ucha jako zubarská vrtačka a toužila po jediném. Narovnat se a utíkat celou cestu až na letiště. Butler by nikdy neprozradil Artemisovi své jméno. ledaby ne tomu nemohla uvěřit, o tom si ani nedovolila přemýšlet. Madame Ko si zamišleně poklepávala na bradu. Nejsi připravená, neměla bych tě nechat odejít. Příliš se citově angažuješ, než abys byla výkonný strážce. Prosím, madam, žadonila Julie. Její sensej o tom uvažovala dlouhé dvě minuty. Tak dobře, svolila nakonec. Jeď! Julie byla pryč, ještě než to slovo na náměstíčku doznělo a nebe budiš milostivo každému obchodníku z koberci, který by se jí pokusil vstoupit do cesty.